Ahoj. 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 Vítej tenhle kanál. No, takže já vás vítám u našeho nového kanálu. Ríša a Aďa točí. Ještě nevím, jak se bude jmenovat. Ještě nevím, jak budeme jmenovat. Ještě vymýšlím, nevíte. Protože, no prostě vy už to budete vědět, jak to už tam bude. A my to ještě teďka nevíme, no. No, Asi tak. asi tak. Takže co bude natáčet? Tak my budeme natáčet hlavně videa zvenku. No někdy videa i nějaké to video z CSK, jo, to se nebojte. Možná to Adam naučí, to s ním natáčet tak jako. Jo. Tam budu pařit celý den, nebojte se, pičo. Jo. Ale budou vycházet videa zvenku. Jo. No tak něco řekni. Takže bude natáčet v nějaké vlogy, že? Jasné. No, tak jako já nevím, co budeme dělat. Někdy si dajdem na zmrzlinu, tam vyžerčenou cukráři. Koho chceš pozdravovat? No nikoho. Pozdravuj někoho, pozdrav někoho ve videu. Hej, ne, pozdrav někoho ve videu. Já nikoho nezdravím. Tak pozdrav. Darševo. Darševo, jak se máš? Ty vole, odpověz mi, ne? Kurva, si tě ptám, ne? No, tak, tě na něco ptám. tak do jak se má? Napište nám když tak do komentářů, když budeme mít nějaké odběry. Jo, tak, No, jak se jestli máte? nebude 100 odběrů, kurva, tak nezačnu točit to CSK. Je vám to jasný. Jo, to tam nebude stejně. No to tam bude, jestli ne, tak jdeme nakopu do prdele. Takže, tak to by bylo asi všechno, tak čus.